Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lukáš Langmajer. Lukáš Langmajer, kdybyste to náhodou někdo nevěděli, tak je český herec, ale minimálně ho musí znát diváci Primy, například ze seriálu Slunečná teďko, že jo? Já doufám. No, ale i z jiných seriálů a taky teďko bude mít premiéru, jak se to jmenuje, Bobule? Ano. Tam taky hrajete, to už je třetí série těch Bobulí, že jo? No, díky bohu za ty dary. Je to jako proč? No, že mám co dělat. No tak, no to jo, a takhle to má úspěch u lidí, že jo? No, tak Rocky se taky vyšvihnul, dostal za to Oscara, natočil jich 6. Tak já myslím, že bych ještě před sebou mohl hledat, co natočit. Koukám, že vy máte tetování, já tady vždycky se nad tím pozastavuju, protože já jsem v tomhle úplně, vy taky teda. Já jsem tady jediný jako plaváček takovej. Ale vy máte takový něžný, jsem si všiml, to mě zaujalo. Protože jsem něžnej. Jo. Ale tam, promiňte, ne, myslím na tu statulu, takový bojovný, ale tam... Jo, a on je to takový až do abstrakce, že jo? To je zajímavý. Tak to jsem rád. A tohle taky, se... tohle jsem nežím myslel, že máte úraz a ono je to taky kresba. Jo. Nejste jediný, kdo si to myslí. Ne, ale to je zajímavý, vy máte takovou abstraktně jaksi vyzdobenou nohu. A pak mě zaujalo, vy rád prezíte rally. My tady máme nějakou fotku z toho, jako s autem. No, nebo jezdíte to ještě? Ale tak jako moc tomu už nedám, protože to neumím. No já neumím, tak ne, tak umím jezdit rally podobně jako herectví, že jo? Jo. No, tak... No, ale tak jste to jel aspoň pořádně, ne? Tenhle výraz mluví za všechno. No, to je... je to z rally, není to z nějaký role? Ano, je, no, se zmrzlinkou. No. Ale jel jste to, ne? Jel a já pevně věřím, že ještě jako pojedu. Pojedete. Já bych se ještě svéz, ale musím říct, že mě to de fakt tak blbě, že to stálo docela dost peněz, tak jsem si musel dát pauzu. Jako, proč to stálo peněz? Tak... Protože jsem to vždycky rozbil. To auto. No, ale tak vy musíte trénovat, ne, když chcete závod. No to jo, ale to zase nemá ráda to v policie třeba tak, že jo. No dobře, tak ale kde mám teda trénovat jako na rally, nebo? Možná, jak jste se tady o tom bavili na tom PlayStationu. Tam to já docela dobře jezdím. Já vlastně většinu života žiju na PlayStationu. No. Ale tam jsem ve všem dobrý a v čem ne, to restartuju. No, tak já to nerestartoval, já to rozbil. No dobře, ale tak na tu rally se musí trénovat, to asi všichni trénujou, ne? Trénovali jsme shodou okolností, tady sedí moje žena a jednou si jela i se mnou jako spolujezdec. Je tady v tom růžovém, kde byste se náhodou nechytli. Má černou roušku a potetovanou ruku je moje, jsme spolu šťastní už několik let. A... No to řekl tak militantně jako. Je, pomoje a jsme spolu šťastní 40 let. No, protože my jsme si tady s Vendulou něco vyříkali v zákulisí a vyříkávali jsme si to s mojí ženou i cestou sem, protože vlastně... No řekněte to, řekněte máme to. K sobě blízko tím, že její muž jel s mojí ženou jednou do brd v noci fotit a... A nám to bylo podezřelý. A mě to furt nějak docela došlo. Maria, co tady se děje? A vy jste si to vyříkávali vzadu dnes? Šatně. Ano, je to natolik čerstvý, že to bylo před 3 lety zhruba. A cestou sem, když jsem věděl, že tady bude Vendula, no. Tak mě to nějak se zase oživilo a je to taková... A nechcete teda, abych na chvíli vypadnul? Že byste si to doprovali? Já jsem byla ráda, že se vaší paní vidím, no, jak ne, vypadá. S ohledem na to, že já vím, jak vypadá zase ten váš a je to myslivec, tak už to nechám být. Ale v té době ale ještě nebyl, myslím. V té době nebyl. Lukáš to zařídil za mě, kdo orá poleme, až šetří pluh můj, zatrh to místo mě. Vás netahejte mě.
Já netušil, co tady je za sou. Tady máme šťastnou rodinku, hele. Ano, to jsem já. No. Zase za volantem a z toho výrazu můžete pochopit, že prostě... No a to je syn a dcera, jo? Ano, ano, tohle je syn a tohle je dcera. No, no a to je moje žena a ta sedí právě tady ve předu v první řadě v růžovém součem. Já jsem před 3 rokama jela fotit s manželem. Jasně, ta... V noci, to je neskutečné, to je furt jako uzavřený kruh, no. Počkejte, oni jeli v noci. V noci do Brd. Ano, v noci a do Brd. A vy jste taky chtěl být v Brdech? Vy jste se tam nějak chtěl být? Domek tam jste chtěl nebo co v Brdech? Na tom pracuju. Na tom pracuju. Tak on mám jel hledat že... místo možná? No, on tím svým červeným pick-upem vjel někam, kam že neměl, já doufám. Pick-upem, já jsem se lek na začátku toho slova. No, jel na Padrické rybníky v noci fotit, no. Což já, jaký rybník? Padrické rybníky, že jo? Padrické? No divný. Tak nedaleko těch Padrických rybníků, možná se to tam proto teďka míženě tak líbí. Ale váš syn tam bydlí taky v Brdech, ne? Rozhodně tam nebyl s vaším manželem. Se fotit tady s paní Langmajerovou. A to, že jako jste nakonec přijal za svou tuhle legendu, vás ctí. To je samozřejmě možný. Ale já vím, že jsem někde četl, že vám se to tam líbí, že jste tam chtěl domek, nebo teď jste někde u Příbrami, nebo v Příbrami, že jo? No, naštěstí už nejsme v Příbrami. No, ale vy tam pořád někde kroužíte vlastně okolo. Jo, mě ty Brdy nějak jako stahujou pořád, protože jsem tulák a já se v nich hrozně rád toulám. Doufám, že ho nepotkám. Myslíte Pitzingra, jo? Protože... Ona je pobavená. Já... Ten si koupil pušku do Brd. No. A má toho pitbula, nebo co to má, že jo? I Stafforda. No, já mám starýho dobermana, tak... A s ohledem na tohle, jak vypadám, no tak... Vypadáte dobře. Jo, tak já hodně běhám, tak doufám, že bych mu aspoň a vypadáte, utek. Že jste... Že bych mu to nandal, takže bych utek. Že byste mu mohl utíct, až by koukal. Tak. Jak psal kdysi Jiránek. Hral jsem ho za sebou, jak psa. Tak. No. Tak takhle nějak bych si to s ním podle mě chlapsky vyřídil i já. No a to je tady historický moment, nám se tady tohle ještě nikdy nestalo. Aby nám tady vyhřest trůhelník jako prase. Jako prase. Přesně tak, v Brdech. V brdskej trůhelník. Brdský trůhelník, ano. Bermudskej brdskej. To ještě může mít dohoru. To bude. Ne, to ne, to v tom to už mělo dohoru jako předtím. V tomhle já nejedu. No tak, ale, no tak. Já se nemstím takhle. Tohle až uvidíš zejtra Pitzingra. Tak já doufám, že za těch 6 měsíců si toho všimnul. No, on si všimnul, ale byl z toho takovej rozmarnej. Zejtra večer se mrkne, 9:30 je v kolik a pak v 11 by vám drnčil telefon na to. Kontaktech, ale paní ho bude mít vlastně. Moje paní, jo. Můžete říct, je to on, ona, jo, to je. Možná bude volat jí, že? Radši, jo. No a já už bych to možná opustil. Jo. Co, jako? No už mě to začíná trochu srát. Ale přitom tady o tom nikdo neměl tušení, dokud se nepřišel. A ještě jsem takový blbec, že jsem to sám řekl, že jo? Vy jste to sem přitáhl, jo? Předneste, jako my jsme si to tady vyříkali, já vám chtěl pomoct, aby jsme to dořešili. No a pak vás to začne srát, no tak to je těžké. No ne, ptal jste se na relím. No. Tak aby jsme se k tomu... Ale takhle, mě to ne, já jsem se ptal, jak mám udělal radost, jako. Jinak já bych tu relí nechal být. Tohle je daleko zajímavý. Jako, jestli mě něco zajímá, tak teď bych chtěl vědět, kde teď je Pitzingra. Ale to... Staví nezví... oboru pro nějaký zvířata to nezví... To necháme, bé, čertové. No, čertové. Tak ty nezavěříš, to teda příběh, ona... To je rozmarná taky, že jo? Já myslím, že to bude doma spoustu legrace. Jo, jo.
Jo, jo, on má pochopení. Jo, jo. My si to taky cestou do obecnice, tady odsaď je to hodina k nám domů, tak my si taky určitě... Ježišmarja, to bude veselo v autě. Konečně relí no. Zase, že jo? To se svezem. To je takový to, jak člověk jede 160 a říká, ještě slovo a já přidám. To už jsme taky zažili. Taky zažili. Ale vy teda říkáte, že jste turák, vy jste takový inklinující teda k přírodě nebo k tomu bydlení takhle mimo Prahu. Jo, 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 jo. No, tak já se docela dost lidí bojím. Jo. Proč se vždycky tak otáčíte na tu paní Vendulu? Ona za nic nemůže, ona je šťastně těhotná, čeká na září. No ne, protože když jsem řekl, že se lidí bojím, tak mě teď něco zase tady asociovalo. Jo, ale tak mám nějakou touhu se toulat někde, kde ty lidi nejsou. Nebo máte to rád? Mám to rád. Respektive teď to znova tak jako objevuju a mám takový pocit, že to objevujeme i společně s mojí ženou a že tak jako svítá na docela veselý historky ze samoty. No ne, ale ono to má tu komplikaci v rámci práce, že jo, musíte trošku dojíždět a takový, tak to vám nevadí. Ale to je jediná ta komplikace. No já vím, ale někdy to zas špatně snáší, že pak musí jezdit, to vy nemáte. Ne, já bych asi špatně snášel jako bydlet ve městě. Já jsem to zkusil, zkusili jsme to teďka v té Příbrami během nouzového stavu a bylo to fakt hodně nouzový. Jo. Takže hned jak skončil nouzový stav, jsme tam odsaď utekli. A vy jste bydleli někdy na sídlišti, že jo? Jo, jo, jo. No tak to je těžký. Na to jste nebyli zvyklí ani, ne? Předtím jste tak nebydleli. Ne. No, no tak ne. To jste si dali dva tresty najednou. To jsme se potrestali a já jsem jako se bydlet, teda... Jako bydlet, jak nejste zvyklí a ještě v té... No, sebe mrskal jsem se hodně a když jsem se domrskal, tak jsme zase utekli. Ale vy byste chtěl domek nějaký takový leseník v Brdech? Jo, to bych chtěl... Ne, já ho mít budu. Jo. Mm. Jako hlava nehlava, jo? Jako hlava nehlava, přesně tak. Jsem rozhodnutý, přeju si to, nejsem v tom sám, přejeme si to. Moje žena oslovila proto andělíčky, takže já myslím, že nám pomůžou. A pardon, jak je to dlouho? Nerejpejte se v tom. Ne, tam jsou. Tam jsou někdy dlouhý lhůty, víte? No, tak ne, nerejpejte se v tom, my jsme trpěliví. Jo. A pak je... Pak je ještě dobrý duch Brdských hor Fabián, no a toho jsme taky poprosili. Taky. Mm. Čili vlastně se na čekačce teďku. No a pak samozřejmě chceme být za dobře na Primě, ať se dlouho točí. Jo. No ne, ale tak ono samozřejmě ono to něco stojí, vlastní domek, to samozřejmě výdaj. Ale není tak nutné, ne, když tam máte místo, kde být, tak to počká. Jo. No? Ne. Proč ne? Protože nechci... Dobře, já si rád zaplatím za svý a nemusím platit někomu jinému. Vás trápí to platit někomu jinému, jo? Já jsem vlastně docela držgrešle. Aha. No. Já nerad dávám. Já si tak jako... Jo. Jo. Ale pak samozřejmě... Jsem rád, že jsme to z vás dostali. No. Já to netajím úplně, no. A k paní jste taky takové jako držgrešle? Vždyť se podívejte, jaká je pěkná. No pěkná je, ale no. Tričko jako takový skromňoučký má. No ale zase pod ním má krásný prsa. Ne to opravdu. Ale ty jste ji nepořídil vy asi. Ale pořídil. Pořídil, jo. Takhle já jsem blbej, že mě nenapadlo, že ale pořídil. No, a... Lukáš, vy pojedete 200 domů dneska, ne 160. Lukáš Longmajer.